you know who is pregnant? I don't know. Tak jo, ne vážně, my s Lenkou, ještě Lenku potřebuju, jsme totiž, máme pro vás takový dárek, není to nic věcného. Je to spíš takový vyjádření, nejenom od nás dvou, ale od spousty dalších lidí, toho, co pro nás znamenáte, co pro nás studio znamená. A jo, a ještě nechám něco říct Lenku, prostě to vám řekne o co go. Já mám takové malé intro k tomu, co pro vás máme. Já bych začala tak, jak mě to napadlo, jo. Já jsem si tady nejsem 7 let, jsem tady jenom pár let, ale od té doby jsem v takovém tom němém úžasu nad tím, že tady vůbec jsem a přemýšlela jsem nad tím, jak to vlastně přišlo, že Lenka Stolárnu potkala a bavila jsem se o tom s mnoha lidma a všichni mi říkali strašně pěkné příběhy o tom, jak se mi to stalo. Ono se to tak stane. A já jsem fakt moc vděčná a každé díky je hrozně málo, protože pořád jenom mám otevřenou pusu úžasem, co tady zažívám a myslím si, že to není standardní. A protože to vytváříte vy, tak jsme vám chtěli dát nějaký dárek, který by vás potěšil, ale jak říkám, díky je málo, tak jsme se rozhodli vám sepsat naše příběhy, který máme každý svůj originální. A nejsou úplně všechny, protože 350 lidí asi prostě to bychom nezvládli, ale možná jednou to bude. A tak aspoň takový začátek, pár příběhů od nás, který vás máme rádi a jsme velmi vděční a chtěli jsme to vyjádřit tím, že vám řekneme naší story. A máme takovou knihu, už se brzy přenese. A té knize je zhruba možná i 50 příběhů a bude tady k dispozici i a jo, jsme počítali. Je to kniha, která je vlastně otevřeným příběhem. Jsou tam příběhy nás, ale budou tam, doufám, přibývat i další, protože si myslím, že Stolárna byla, je a bude. A ty příběhy jsou moc pěkný a všichni jsme opravdu rádi, že jsme tady a máme vás rádi a děkujeme a to stačí. Dějství, on mě políbil. Děkuji moc. Thank you very much. Obrigado, muito obrigado. Spasibo. Děkuji. Já bych asi rád splnil přání vás všech a přečetl bych všechny ty příběhy teď. Ale víte, co mě se nechce. Jestli to přečtem někde v klidu a doufám, že nám tam dopíšete teda všichni nějak ten svůj příběh, jak se vám to stalo. My se možná se máme omluvit za to, že se vám to děje. My za to nemůže většinou asi Facebook nebo tak, ale prostě vlastně bez vás by to nebylo. My jsme si tady sami těžko šmrdali ve 3 sálech zároveň. A vlastně budeme mít od nového roku 3. sál, takže jsme se tak nějak úplně mimochodem trošku se zvětšujeme. A mimochodem, když už to... To byl velký dvojsmysl.
A když už jsme u toho, tak vlastně o patro níž, tam těma dveřma, kterýma normálně máte zakázáno chodit, když půjdete po svíčkách, který už asi nesvítí, tak dojdete do takového sympatického prostoru, kde možná dostanete i napít dobrýho vína, tak se tam běžte potom podívat a ne najednou, řekne se od dveří. Ale prostě tak nějak asi nás to baví kvůli vám, že k nám chodíte a jezdíte zdaleka kteří z Olomouce, z Práglu, já nevím odkaď, z Brazílie, z Japonska, nevím, to jsem asi přehnal, a i z Ostravy dokonce, že jo, Vašku, vidím tě. Takže prostě děkujem, že s náma fungujete, tak nějak, co se říká, zůstaňte nám věrní, my vám budeme taky, čím dál větší množství. A prostě pojďte tancovat, co vy na to. Jo? Díky moc, zatleskejte sobě, děkuji. Thank you very much. Asi půjde. Tak, jdem.